Alena Langšádlová a Leoš Heger pochválili středočeskou nemocnici. Jaromír Drábek si navlékl oranžovou vestu a pustil se do veřejně prospěšných prací. A draci z plzeňské topky veslovali jako o život. Budoucí hejtmanka středočeského kraje Helena Langšádlová a ministr zdravotnictví Leoš Heger se jeli přesvědčit do Rakovníka, zda vynikající pověst zdejší soukromé nemocnice nepřehání. Tady slaví 5. výročí Rakovnická nemocnice, 5. výročí od privatizace a jsem velmi mile překvapená, jak dobře funguje, jak zde rozvinuli služby, jak zde soukromý investor vložil asi 100 milionů korun a jsou tady spokojení pacienti. Nemám rád takové ty řeči, když se přesvědčuje někdo, že co je privátní je a priori dobré a co je státní je a priori špatné. Já myslím, že s obou těchto sfér máme dobré i špatné příklady. A zrovna ten Rakovník je proto soukromé nemocniční podnikání jako dobrým příkladem, přestože ve středočeském kraji jsou bohužel i ty příklady špatné. Vzhledem k tomu, že pana ministra znám od roku 96, kdy jsme se potkali, kdy mě učil, což jsem mu říkal, tak to považuji za velmi příjemnou návštěvu, jsem rád, že přijel. Paní poslankyni vnímám jako pro mě určitou cestu, bych řekl, z toho stavu, který byl a je v současnosti, věřím, že v lepší cestu a jestli se jí povede její záměr, tak v ní skládám určitě naděje. Sekery, hrábě a lopaty. To vzali do rukou členové liberecké TOP 09, aby se pustili do díla. Totiž do úklidu unikátního sportovního areálu Srnčí dvůr v Jablonci nad Nisou. Nebyla to exhibiční akce. Naše kamera byla na akci jako jediná. Zapomněli jsme vzít nůž a lžít si na hořtici. No. Dostiš se baště rukama, takže... No teda, je to spíš pro Škromacha, než pro mě. Máte rád veřejně prospěšné práce? Ano, je to pro mě za prvé rozptýlení, za druhý jsem rád, že se tady sešla taková parta lidí, protože si myslím, že je dobře, když se ukáže, že práce nesmrdí. A za třetí, tady ten areál byl před 20-30 lety nádherný místo, kam Jablonečáci rádi chodili. A my bychom chtěli, aby se ta doba vrátila. Takže já bych rád, aby jsme se vrhli chlapi do práce, aby jsme přestali jenom kecat a jdeme do toho, jo? A já se pokusím to teda nahodit tady, no. Jsme strana lidí, kteří chtějí něco dělat a nechceme jenom opravdu kecat. Nechceme kecat, chceme makat a chceme ukázat lidem, že byť to socialismus zprofanoval ty brigády a akce Z, tak není nikdy od věci si trošku máknout. Já jsem tady loni naběhala 800 km za rok, takže vím, že prostě kolik lidí sem chodí, sportují tady, chodí sem houbaři, pejskaři. Myslím si, že by z toho byl hezký lesopark a pokud je o ta sportoviště, tak to je věc toho, věc, kolik město bude mít finanční prostředků. Je tady nádherný sportovně rekreační areál, zhruba 8 hektarů. Příští rok by snad město mělo 5 hektarů odkoupit a snažíme se připravovat pomalu ten areál na to, že to město převezme. Já nemám žádný problém s prací, protože já jsem pracoval jako brusičkou. Vyučený jsem byl v Plastimatu Liberci, kde jsem pracoval 10 let. A dalších 18 let jsem pracoval ve šroubárně v Turnově. Pro mě práce není nic, co by mě překáželo. Oni vám lidi vyčítali tu vestu, teď ji máte sám na sobě, jak byste to komentoval? Tak to je spíš taková recese, kolegové mi tu vestu přinesli, abych teda ukázal, že i ta vesta je něco, co je normální, co není nic ponižujícího nebo dehonestujícího. Závody dračích lodí v Plzni měly být původně sportovním soubojem politických stran. Jedinými skutečnými politiky, kteří ale nakonec dorazili, byli ti z TOP 09. A jak se jim dařilo proti svalnacům vyslaným ODS, podívejte se sami. No, skončili jsme šestí, což je krásný, bohužel ze sedmi. Ale je vidět, že dokážeme na lodi dobře spolupracovat. No, paráda, je to vynikající parádní atmosféra. Kdo bude největší soupeř? Největší soupeř je ODS. Byl jsem jediný tým, který měl opravdu politiky ve svém týmu. Ostatní týmy byly složeny víceméně z profesionálů. Vítězství ve volbách. Co se stalo na tom startu? Tam jste zaspali? Tak takhle si to představujete v těm. No, ještě trošku přidat a bude to dobrý. Jsou tam synice. Jsou a to oblečení po nich dost smrdí. Prostě já myslím, že tato přehrada naprosto přesně ilustruje ty špinavé vody té plzeňské krajské politiky, které třeba vyčistit.
Čili Topka sice úplně neuspěla, ale zase to vzala poctivě, jako fair play. Ale to velice poctivě a věřím, že kdyby ostatní strany, řekněme, sem byly posadili taky jenom politiky, tak by nedopadly líp než my. No, stálo to určitě za to, tak strávili jsme tady příjemný sobotní odpoledne a celý den a více jsme se mezi sebou poznali a myslím, že to bylo takový příjemný a že i tady lidi se bavili.